změnili náš soubor. Začnu od dám. První housle Hana Fontechtová. Hraje s námi český rokovací tak řeknu. Myslím, že jí to docela jde, co říkáte. My jsme jí dále něco řekli, já si sám přiznám to dobra. My jsme jí si poslechli, že jo, a tak říkáme, jo, tak šmrdlá, dobře, já to neumím, já neumím ani roty do dneška. No a tak jsme se nakonec ty tři rozhodli, že jí nemám bez video, jo, že se něco říkáte, dobře. Žádný rozdíl jsem nekonal, prostě nastoupila a hotovo. No a tato dáma současně, a můžu to tady říct, pane doktore, tato dáma současně obeslala touto Gulášovou letošní ročník Řeňské slepice a nevyhrála, vidíte to? Já se teda podívám příště. Jo, takže Anka Fontechtová. Já jenom ještě nezupřeštu, já se příště podívám teda, jak ta pilota funguje, doktore. Já právě tady to připadá ukázat jednu věc, že jsme pořád, někdo mě nadává, píše všelijaký dopisy. Tady je vidět, že ta porota je skutečně natolik objektivní a že skutečně neví, kdo co poslal, ale to se nám vůbec stalo, že přišla jedna práce, jak jsem říkal, považoval, jestli ji napsal úplně někdo jiný. A tady je vidět, protože co by to bylo za soutěž, představte si, kdyby první místo získal, tady jeden, druhý místo, jo. Tak to byste nás za chvilku tady hnali těma. No, nicméně 30 denní lhůta ještě neuplynula, takže my se na to ještě podíváme. Jo? No, takže ústavnímu soudu to bude trvat ještě 50 dní. Ukazuje to na vysokou úroveň slepice. To je. No, vlastně to je vidět. To je jedno. Nebylo to oceněno, takže další práce jsou daleko lepší. Lepší, ano. Takže to je jedna odměna. No a druhá odměna, já pro ně musím dojít a doufám, že mu nic neudělám. Ten tady dneska teda mezi s námi nevystupuje, já jsem opatrně takhle. Tohle je náš Matěj Bárku, loutka, kterou zhotovila Kateřina Kučerová. Dneska se jí skromně mezi vámi obecenstvem, jo? Ale vy jste si říkali, je tady málo dětí, takže jenom takhle na ukázku. Samozřejmě na Jičí Město pohádky už fungoval, jo. Občas si ho poslechnu, jestli mu to funguje, jo. Funguje, dobrý. No, takže takovýhle je v současné době naše obsazení, náš ansámbl. A hledáme ještě hodně. Tak, jo, a hledáme, jo, víš, no to ještě teda. No, prosím vás, kdybyste věděli o nějaký zpěvačce. Ale jako, musí umět zpívat. Musí umět zpívat, jo. Nemusí umět noty, jako já je taky neumím. Může občas něco napsat, ale hlavně by mohla, a může být klidně starší nebo mladší, nám to je jedno, že jo. Hlavně, aby zpívala. Hlavně, aby zpívala. Kdybyste o někom věděli, dej to nám. Mohla by to být známá řecká herečka Marilyn Skořápková. Jo, to je, my si o tom pak popovídáme teda, jo. Tak jo, děkujeme.